Halo, co můžu pro tebe udělat? Tvoje popelářské auto se pokazilo? Musíme ho opravit. Budu tam za okamžik s mým odtahovákem a odtáhnu tě do mé garáže. Ahoj děti, jsem Pipo. Vítejte v mé garáži, kde můžeme opravit všechny typy vozidel. Dnes musíme opravit popelářský vůz. Jdeme na to! První krok, umytí. Teď, když je to umyté, musíme to vysušit. Druhý krok. Vyměnit všechny kola. Začneme tím, že sundáme stará kola. Nejdřív přidáme dvě kola dozadu. A jedno dopředu. Perfektní. Pojďme dál. Teď přidáme nové doplňky. Tenhle koš na odpadky je v dezolátním stavu. Musíme ho vyměnit. Sundáme ho a teď přidáme nový koš. Dozadu přidáme dveře, ať je můžeme vyprázdnit. Přední světlo je pokazené. Vyměňme ho. Nakonec přidáme nové zrcadlo. A teď děti, co říkáte na přebarvení? Začneme se žlutou. A kabínu vybarvíme na zelený. To je mnohem lepší.
A nakonec klíčový doplněk. Tohle automatické rameno. Takhle může popelářské auto sbírat odpadky. Tohle je mnohem lepší. A je to. Popelářské auto je opraveno. Je připraveno na sesbírání všech odpadků ve městě. Pojďme, děti. Sledujte. Podívej. Popelářský vůz zvedne popelnici a... Prázdný odpad přímo do koše. Pojďme k další popelnici. Musíme vyprázdnit popelářské auto. Podívej, bylo tam mnoho odpadků. Naše popelářské auto vyčistilo celé město. Mise splněna. Vidíme se při dalších dobrodružstvích. Odebírej.